Shalla Maria, shalla placiti, svého syna hledají. Postřetla tam apoštolí. Proč jste smutní, neveselí? My jsme smutní, neveselí, my jsme Krista neviděli, my jsme Krista neviděli. Jak ve čtvrtek při večeři. Když chléb lámal a rozdával svou svatou krev, píť nám dával. Jeste víte, a má dnešní den mě ztratit máte. Jeste víte a matujete. Dnešní den mě ztratit máte.